Zdar, tohle je Kuba. Tohle je Luděk. A tohle je pořád jak na holky. V tomto pořadu si ukážeme Velký prsa, pěkný zadky a spoustu triků, jak zbalit holky. V tomto díle se naučíme metodu koně. Metodu koně bude vyzkoušet do terénu Filda. Já jsem Filda a jdu na lov. Ahoj, hele, já jsem Filda. Ale sorry, nemám čas, díky. Takže už jdeme půl kiláku a zatím jsme tady nepotkali žádnou holku, co má pěkný prsa, pěkný zadek. Takže je to tady špatný, ale my to nezdáme, protože my jsme na lovu. Máš ráda koně? Jo. Jo, fakt, ty to má hodně společného. Už jste se mohli sejít třeba večer, máš čas večer? Třeba v 8 v kafé baru? Ne. Fakt ne? Takže teď jsem se našel dvě prdelky, tamhle jsou. Máte rádi koně? Ne. Nemáte rádi koně? Ani jedna? To ne, jo. Jo, určitě ne, segra. Fakt nemáte rádi koně? Proč? No, prostě my tady natáčíme. Kočky jsou lepší. Máte rádi koně? Ne. No. Moje teta má koně, ale to... Koně máš ráda? No to ne, ani jako... Nejezdím na nich. Takže koně nemáte rádi? Ne. Ani ne. Dneska nikdo nemá rád ty koně, tě. Si je opustíme taky. Čau, holky. Jsem Filda, můžu říkám sednout. Máte rádi koně? No, jako líbí se nám koně. Jo, a ty máš ráda koně? Nemám, já jako nesnáším. Fakt ne. Ty jo, koně mrzí. Tebe se líbí koně? Líbí se mi Ty koně. tak to máme hodně společného. Jo. Mohli jsme se sejít třeba večer v 8 No, kafé to baru. bychom nemohli. Nemohli. Tak to mě mrzí. Naschledanou. Já zase pokračuji. Hezký den. Fail. To je, říkám ještě jen fail, asi to psychicky zhroutím. Víme, ale máme takovou otázku, jestli máte ráda koně. No to mám. Máte ráda koně? Určitě. Vážně? Hele, co tu tady natáčíte? Natáčíme takový video, jak na holky. A první takový trik máme přes koně. A na holky, a já jsem jako ta holka, jo? Metoda koně nebyla příliš úspěšná. Snad to bude příště lepší.